Ahoj, já vás zdravím, tady Adam 1120 u 7. vlogu se mnou, dneska jsem tady sám a dnešním tématem bude, že zítra nebo v pozítří tam dám videa z kombatu, jak schovky na Vajrajdru a to bude moje první video ze hry, jinak furt tam mám vlogy a ještě jsem se díval na můj první vlog, mám jich 6, tímhle 7. Jo, 7. A jsem se díval, že mám 5 lajků nebo 4, asi 5. Jo, 5 lajků mám a mám 25 zhlédnutí nebo 35, takže vám chci jenom poděkovat takhle. Dneska to byla taková informačka, příště bude zítra nebo v pozítří, za 2 dny nebo zítra, tam bude schovky, tam už jsem vám to říkal, na kombatu, na Vajrajdru. A já už to pro dnešek ukončím, má to vždycky, to chci dávat tak minuta a půl, sice teďka je minuta a čtvrt, ale to je jedno. A užijte si zbytek večere, já se s vámi loučím, čau čau čau.